Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy a pojďme na Eškáš Pekukus v hluku. Tak, no a protože na čase dostat do řepy a opravdu pořádně, tak já jsem se rozhodl dneska vidíte jít na Českom a to je známka toho, že budu hrát rychle. Já jsem si rozhodl, že budu hrát 3 minutovky a jinak možná teď se ten zvuk malinko zakymácel. Přiznám se, že jak to tady natáčím, tak jsem na takovém molitam, jak se tomu říká, jako na zemi. A ten mikrofon je úplně u mě tak jakoby. Našel jsem si tady knihu, na které mám myš, tak snad to půjde dobře. No a chci dostat do řepy, tím pádem budu hrát 3 minutovky bez bonusu, pozor, takže samozřejmě nebudu stíhat, ale to teďka nevadí. Pojďme na to, dáme takové mrskn, nebo pro mě ultramrskn a možná dáme i Hulk systém, uvidíme, jak to půjde. Tak, takže pojďme na 3 plus 0, pozor, to bez bonusu. A pojďme E4. Budu hrát i možná Hulk systémem a bože Karokan. Tak to jsem skončil. Končili jsme, jasná zpráva. Cukrkáva, limonáda, na CD6, no jo, on jde tak. Já tuto hry neznám, jo, ale to je jedno. To je ta, asi ta poslední věc, co mě tady měla trápit. Co je důležité, si nenechat nic sebrat, hrát rychle. A to ostatní, to už přijde tak nějak samo. Tak já nevím, toto jestli byl nějaký úžasný tah. Možná H3 tady, jak mi tady jde CG4, možná měl jít CG4. To mi nám teda trošku vadilo, věž E1. Tak. Dáma D3 tam může být motiv. Tam je někdy motiv kůň H4, zkusme tak. Jo, už mi tam nepouští. Dáma G4 nemůžu, nechci ztrácet čas, tak já půjdu zase zpátky. No to samozřejmě nebylo nic extra, tady ten můj manévr. Kůň B3, teda B3, kůň C4 nechci, dohraju B3. Na A4 půjdu se do 2, protože tady je i kůň D5, někdy se H3 jakože hrozí. Se H3, tak dobře, já půjdu tak, že pak půjdu se G2, SF1. Ne, SG2, SF1, ale SF1 střelec G2. Tak, dobrá, to si pokryjeme, toho pěšce. Na kůň F4 půjdu SF1. A já můžu možná vzít toho koně, no, uvidíme. Musíme hlavně rychle, jo. Já tady fakt nesmím přemýšlet, protože jak se dostanu do nějakého velkého časového presu, tak je to prostě špatně. Tak, ale jako tu myš, co mám teďka na té knížce, nebo to není kniha, to je nějaký katalog z roku stavebnictví z roku 2020. To jsem tady ukořistil. A jinak internetu je dobrý, klobouk dolů. Tak, soupeř přemýšlí, tak jsem zvědav, co vymyslí, možná přemýšlí nad tím bráně, půjdu SF1 pak. OK, půjdu taky SF1, možná půjde se do 5. Ne, on jde sem střelcem, jako mě trošku upgabuje, upřímně řečeno. Upřímně řečeno, to zahrál zajímavě, já tu dámou nikam nemůžu, SF4, SF4, G3, že bych šel. OK. Jo, tady toho fakt nemusím. A toto visí, takže já si to pak pokryju, asi nějak. Jako nestojím nějak skvěle, jo, jak on to hraje pěkně, nutno říci. Možná H4, a jo, půjdu H4, král H2 se mi nelíbilo, kvůli H5, tak. Na SG4 je SG2 a dámou půjdu asi na D2. On to asi vezme, bude bojovat o povolný sloupec. Co mám hrát, já jsem idiot, já teď jsem úplně, já jsem si vůbec nevšiml, že on dělal tak, to jsem fakt dement. Dobře, budeme tady měnit, protože méně figur, méně starostí. Všimněte si, že teďka mám tendenci říkat tu druhou věc oproti té první věci, jako kdyby ani nebyla. F5 zahrál, kůň F5 nemůžu, to mi vysí dáma potom, kůň H2 můžu, tak pojďme tak. To bych rád sebral, jestli půjde se H5, tak mu asi slavně chytím toho střelce. Dobře, to musím vzít, F4, takhle jo, silně to hraje. Ty vogo, co teď? Dáma E4, to by mohl F5. Kůň G4, dáma G4 mě visí tady, to je docela nepříjemné. No dobře, půjdeme na to, tak já půjdu sem. A možná, že to... nevím, uvidíme. Uvidíme. Možná, že to ode mě není dobré, já nevím, jo, jako to je prostě minuta a půl, vidíte pár sekund.
Takže to je třeba hrát rychle prostě teďka. Možná, že to může vzít na G3 a pak tam dát, no já nevím, no to je jedno, já se tím nebudu zatěžovat, ať on přemýšlí. Je to pozor, je to bez bonusu, takže on má 28 sekund do konce. A dívejte se, tou dámou on takhle kušoval, tak to mě ani nenapadlo. Vyšel D5, D6, pojďme, zkusíme schválně, jo. Já vím, že to může vzít. Já půjdu D6, jako riskuju teďka, jo, ale chci to vyhrát. On má, no tak, D6. On to vezme na F2, já půjdu asi, ne, on jde tak. Dobře, D7. Nebo dáma E5, CF6, D7, pojďme. Tak, jasně, já půjdu. Jako samozřejmě to hraju riskantně, jo, to já jsem si toho vědom. Zrozí tu. Jo, on to si to kryje celé, Ježíš Maria, to mi teďka ani nenapadlo. No tak to se nedá na blbě. Ale ultra blbě. Ach jo, no tak já ho, tak musím ho zhodit, že jo, tak co mám dělat? A to je na prd, no. Tak hraje se na čas, jasně. Jako hraje se na čas. Ty to je možná jenom za toto, ne? Remíza. Jasně, jasně. No, to byla taková partie, a ne v pohodě, však je to dneska mrzko, je to dneska, já to nebudu nějak prožívat. Tak, pojďme dát novou trojminutovku. Jo, dneska to berte, že to prostě hraju mrzko, budu to hrát rychle. A nějaké velké úvahy není třeba tady sledovat. A půjdu třeba 7-6, jo, to je jedno, prostě zase tady něco nasázíme. Ten může jít pryč, dáme E5. Hraju to, jako kdybych to uměl, já to neumím, jo, já to tak prostě sázím v rychlosti. Tak, teďka, když půjdu sem, tak mi to, ať mi to sebere, to je jedno, tak tady rozbiju. Budu mít aspoň dvojici střelců. A toho koně pak můžu dát na G6, na F5 hrát po G sloupci. Uvidíme. Uvidíme, jak říkal ten slepý, tak dobře, teď půjdu kůň F5. A mi tím lojfrem net. On to jako možná chtěl potom takhle vzít, ale jako teď to bude brát za horších podmínek, to seberu, jasně, méně figur, méně starosti. Střelce dáme tu, tak věž tu, E4 myšlenka, tak on mi ho tam pak bude blokovat, dobře, já ho sežeru a budeme hrát nechtěnobarevné střelce, bacha, ten vysel. A to, když mi sebere a zahraje G4, tak mi to naštve, jo, a tak snad nezahraje G4. No, zahrál, no, tak dobře, já mám jedinou šanci, jo, tady dám B6, A5, to tady musím úplně celé zblokovat teďka, jo. A5, když mi dá A3 nebo C3, já nechci, no tak je pravda, že, no tak teď A5, jasně, toto nechci. A plán je tak, plán může být se i zdvojit na tom háčku. Tak, pojďme tak, on půjde ve F3, nechce mě pustit, jak já se tady takhle zdvojím. A napálím tam F5. Tak, pokud vám přijde, že hraju trošku rychle, tak, no asi jo, no. Tak a to asi není zdání, asi je to fakt. Asi stojím líp tím střelcem tady, ten to tady všechno krásně drží. Můžu někdy zaútočit na F2. A samozřejmě možná jsem mohl tu věžku jít na H4. No, tak dobře, on jde tak. Jo, já chápu jeho ideu, dobře. On na F5 to potom chtěl vzít šachem. Tak, teďka na F5 to visí, dobře, hraje to mazaně, dobře, tak já si ho pokryju, abych, jo, měl napadne toho zase. Bo takhle to zahrál dokonce, tak to ne. Tak já na to musím přijít nějak jinak. E4, no a proč jsem zahrál E4? No protože proč? Zborově, protože jsem dement. Tak to jsem mohl zahrát hned. Jako hrát rychle je fajn, ale zase jako mohlo by to mít aspoň nějakou úroveň. D6 je hrozba, no trošku mě to vadí, to D6. Tak já si to pokryju, půjdu F5, to je jasný tah, F5. Jako nebude se to lehko vyhrávat, on půjde asi G4, no on to hraje celkem šikovně. A má tu pozici, já potřebuji věže vyměnit, jak měním věže, tak jsem v pohodě. Věž E3 za pěšce, mám měnit až takhle ty věže. No a zkusme, no, já, jako,
Možná jsem nemusel, ale král D4 půjde. Já půjdu sem věží krále potom, když tak dáme na D6. Jako asi mě nemá pouštět král E5. Jako on má, tak ano, jasně, já půjdu tak. D6, že by šel a nějakým králem tam běhl. Dobře, já ten střel mi tady úplně upgabuje. Sakra. Jako kudy cestička je do tábora bílého? No dobře, já půjdu sem, jako nějak. Ale, no dívejte se, už taky nemám úplně nejlepší čas. Nějak se to zadrhlo. Jde takhle, jo, na tvrdo. No a teď král C3, tak výborně, teď už konečně mám krále tam, kde jsem chtěl mít. Dáme A4, protože to chceme sežrat. To je kamarád. Ale bacha, na král B5, on, jo, král C6 mi nevadí, to je OK. To je šach. Možná půjde se do jedna, to by šlo tak potom. No, vypadá to dobře. Jo, pozor, když bere F3, jestli je hrozba A3, jo, je to hrozba. Když bere F3, je hrozba teďka. Na král bere B6 můžu, jo, a vidíte, on šel tak, jak jsem říkal. Jo, já jsem idiot, ono to myslel, ale já jsem fakt už jako, opravdu jsem idiot. Ach, bože, no, no a to, no, dobrý, dobrý, já to možná vyhraju i tak, ale to jsem idiot. Já jsem, mě to vůbec nemůže, já jako OK, jako měl bych to vyhrát, jo, to, ale já už jsem raději jako ticho takzvaně. Tak jo, toho si seberu, kamaráde. Tak odřezneme ti krále. Na to je vyhrané úplně lehce, jo, tak to je jasný. Tak jo, to je jasný, toto je konec prostě. Ale samozřejmě neudělal zase nějakou totální hovadinu. Jo, protože já mu prostě odeberu toho pěšce. Jo, jako takhle asi nějak. No, tak dobře, tak to bude rád. Ty vole, jak se vůbec matuje tady. Ani nevím, jak se to dělá, jo. Tak. Ano, ale já nechci analýzu, fuj, to já nech, nech, ne, ne, to ne, to. Jako vyjde se ono, už to je utrpení jako v uvozovkách, vidět tu analýzu, to by, jo, mě už běží čas, tady to je jiné, na tom mlý času. Dobře, tak E5 nedovolíme. Nedovolíme, je to tam. No dobře. Dobře, milý bobře. E4 dáme, máme krásné centrum. Teď je důležité, aby se to centrum nezhroutilo. Ta dáma se dává většinou tu, že? Nevím, jestli mám jít D5, bude mi tlačit tady na toho. Ach jo. A3, aby neměl kůň G4, když půjdu se E3. Tak teď to dáme takhle, jo? Trošku dáme bu. A možná i G4, to nechci dát. Věž D1, B5 šel. Zajímavě, dobře, tak to seberu. Bacha, když to sebere tím, tak mu vysídám, on to musí vzít Cčkem, tak. Ne, já jsem chtěl věž C1. Ježíš Maria, já jsem nechtěl, toto teďka byla chyba myši, nebo já nevím čeho, chápete, jo, protože teď přece jsem si lezl do vazby. Sakra práce. Tady jsem chtěl tou věží, to je samozřejmě naprosto logický tak. Není to teďka nic extra, ta pozice. Bude dáma B6. Tak, ale já remízu nechci. Tady mám potom pole C6. Jo, jako kdyby jsem šel hned věž C1, tak je to jiné, jo. Tady jsem prostě ztratil čas, což jako dělá hodně v té pozici. No, nedá se nic dělat, no, OK. Tak, chci kůň C6 zahrát někdy, teďka hned můžu zahrát kůň C6, to je samozřejmě pro něho nepříjemný tak. Ta dáma na B1 kryje kůň D3, nějaké potenciální vidle. Tak, práskneme to tu. On možná chtěl dáma B5, dát mi ty vidle, možná, nevím. Tak, toto teďka je pěkný pěšec, tak zahrál D5. Dobře, tak já tady dám střelce, ten tady fakt nestojí špatně. Jo, počkat, ten, jo, já jsem blbej, ale já tam, jako já jsem to neviděl, přísahám Bohu. Jo, já mám trošku štěstí, jo, že kůň C6 nemůže proto, ale neviděl jsem to, upřímně řečeno.
to znamená, nic to neznamená, znamená to, že hraju prostě blbě, ale tak zase já nemám nějaké od sebe očekávání. Dobře. Já vím, že vysí ten, ale seberu toho. Já potřebuji toho potom prosazovat. A hrát i trošku na jeho krále. A ta dáma tady bude aktivní. Jo, a má někdy c3 ještě, sakra. Jo, ale tam vysí věž, pozor. Nebo ne, jako vysí věž, ale že můžu měnit. Tak, střelec bere g3, to vidím, ale to mě asi tolik nevadí. Co g3 bude? Já to vezmu na e8. A teďka můžu dáma c5, věž e1, jo, dáma c5 můžu. Tak, on to bude muset asi, věž e1 je věž e1. Jo, ale on překryje tu dámu potom na f8. Jo, ale mu by vysel střelec, jo, OK. Tak, Georgi, takže to budeš muset sebrat a více c7. Ale je pravda, že vyhrávat to bude docela těžké. Idiot, jsem neviděl tento tah, sakra. Ale, sakra. Neviděl vůbec, když jde 8. Tak furt to jim líb, no, ale tak samozřejmě na výhru to moc není už. Ach, jo. Na výhru to moc není, nedá se nic dělat. Teď hrozím C7. No, on půjde sem věží, no. Nešel, dobře, jo, ale může věž C3 teďka. Mám trochu smolu v té pozici, no. To je sakra práce. Že kdyby to sebral, tak bych mu to odebral. Takhle nemůžu, no to je smůla tady toto, no. To je jako, takticky mi to totálně všechno nevychází tu. Samozřejmě, když mám tu pozici prohranou, nebo takovou jako připrohranou, ona není možná jako úplně prohraná, ale je to samozřejmě špatně, jo? Je to samozřejmě hodně špatně. Tak, tady G7-5, docela důležitý tah. On půjde věž C7 asi. Ne, nejde, super. No jo, já jsem to měl jít střelcem. To jsem taky zahrál blbě teďka. Kde mám i teďka tím střelcem vůbec? Věž D3 snad. Jo, remíza opak. Jo, vidíte, já jsem ani teďka nedutal. Já jsem ani nedutal, jak to dopadne. Ale, no, je to zajímavé. Pojďme zase dál. Je to prostě rychle šachy. Není to moje parketa, ale to nevadí. To je v klidu. Jo, já zase už hraju sakra. Je trošku na prdě, to nemají jak v tom líčesu, že se ten čas nepočítá, jo, že třeba člověk... Jo, F5 hraje. Wow. Že já jsem to tady škrábal na nose. A najednou boom, prostě mám hrát. Tak, OK, tady půjdu se F4. Půjdeme E3. Zajímavý tak, když byl 8. Tak, to raději, jo, toho střelce si... No, možná může se D6, no, to je jedno.
Tak, no, stalo se 7-6. Možná bylo zbytečné toto hrát. No dobře, půjdu tak. Když mi to vezme, tak to vezme. A kůň E4, tak normálně se do 3, že jo. V pohodě. Má tady silného koně, a tak můžu ho někdy vyhánět. Dáma D6, tento visí, můžu kůň E5 visí, ten já půjdu G3, v pohodě. Dáma B4, jestli vadí, možná vadí, a tak se tím nebudu teďka znervozňovat, dobře, tak já půjdu tak. Koncovka případná nevypadá tak úplně blbě, ten jeho lojfr taky není bůh ví co. Toto mám kryté, toto mám kryté, toto mám taky kryté, takže to vypadá všechno jako OK. Tak, CD5, jo, proč ne, CD5 půjdu. To je pěšec, ne? Nebo možná už jsem úplně blbý, ale ten pěšec toho bych si odebral. On mi to asi vezme, že? Aby mi ty pěšce poškodil. A kůň D4 tam potom má, i když to mám se eč, no, má C2 vidle. Uvidíme, necháme ho přemýšlet. Takhle, takže dobře, tak já to teda můžu vyjít šachem teďka. Dobré, tady se chvilku zamyslím, možná můžu i toto a vzít oba šachem. Když to vezmu šachem a vrátím se, nebo dáma by ještě, no nevím, teďka je to takové, nechci tak dlouho přemýšlet. No jo, seberu to, je to pěšec, půjdu zase zpátky. Ale nevím, jestli toto bylo dobré rozhodnutí. Kuň bere, no víte co, já tady raději udělám rošádu. A co bych udělám raději malou, a možná se bylo velkou, jo, možná to šlo. Tak, kuň G3 je hrozba. Kuň B5, dobře, já půjdu tak. Na kuň G3, jo, on to okamžitě zebral takhle. Mám jít do koncovky, nebo nemám? On ten jeho král by měl být trošku slabší, takže já tam nechám, ještě pokud bude mít problém s vyvinem toho střelce. Možná může B5, jo, dobře, on jde tak. CD5, možná, no, na CB7 to doberu, půjdu věž D7, on možná půjde, nebo takhle, jde, dobře. Budeme bojovat o ten sloupec. On je to zahrál nějak úžasně, taky toho času už tolik nemám. No dobrý, no. Půjdu pak asi SF3, ale jako stále ten jeho král je to trošku slabý do budoucna. Dobře, půjdeme H4 s myšlenkou H5, možná on sám půjde H5. Nešel. Jo, on to chce měnit, to je od něho dobře. Bacha na dáma F1 mat potom. Někdy třeba dáma. No, no, to není jako mat, ale nějaké nebe. No, a když půjde dáma D3, tak co budu dělat? Nešel dáma D3, dobře. To se možná neměl brát. Tak nevadí. Talo se. No, měl jsem ty nechat věže, já vím, no, ale prostě je to hráno všechno takhle jako rychle, takže. Dobře. Tam je G5, poté výměna mi nepříjemný tah G5, no. Dobře to hraje, potom G4, abych, ale já musím F4, jo, já to musím, jo, král F4. A mám to volného pěšce. Ano, tam byl takový plán, no, to zahrál dobře. To zahrál dobře a já zkusím, jo, já mám mít CB5, CD3, SF5, jo, chápu. A navíc on, jako, já ho nechci pustit, možná A5 má zahrát, aby rychle mohl B5, B4. A na král někam, on nikam nemůže, jo, já tam je král F6. Jo, on si dělá tady pole pro krále. Dobře, jestli půjde král E6, já půjdu král F4 a doberu mu to. Já jsem mohl sebrat toho pěšce hned. Ježíšmarja, já jsem to nevšiml. Vidíte, já to hraju jak chobotnice. Dobře, tak šach. Pomeželina. Sakra, to jsem taky neviděl. No, no dobře. Já vám dám B4. A to jsem zahrál blbě, tady toto. No, to je remíza. To jsem zahrál blbě. To jsem měl vyhrát tu partii. To jsem měl vyhrát tu partii, to jenom tady k rychlosti, tak jak to člověk hraje rychle, tak to hraje rychle, ale tady k, samozřejmě, že mám sebrat toho pěšce, jsem idiot, proč to mám zahrát král BF5, já nějak jsem úplně zapomněl, že já jsem viděl jako ten svůj manévr a úplně jsem zapomněl, že tady můžu zahrát král BF5, což by mělo být
vyhrané, protože pak jdu sem, já ho držím v tomto plánu a prostě utíkám tím G5. Tady on zahrál pěkně král E6. A tady, nevím, no, jako to už není jednoduché. Možná teďka, ještě tento moment, mám jít zpátky tím střelcem, teďka na D3. Proč? Aby on nešel to B5. Protože jak zahraje B4, tak on dá volného pěšce a jo, zahrát střelec D3 a teďka AP jedno, to jsou rychle, ne, odvetu jsem nechtěl. Novou partii. Tak jo, berte to takhle, že to je dneska taková zábava. Probíhá hledání nebo ne? OK, tak pojďme. Tak ne, že by to bylo úplně nejlépe měnit ty střelce, ale dej mám bude A3, že jo? Mě to tady rozbil. A nevadí. Vypadá trošku, že bychom hráli Fischerovi šachy. Kamaráde, toho ti dávat nechci, jo? Ještě kůň C5 mě tady může upgebovat. Tak, mazaně. Protože tady je kůň C2. No a dívejte se, jak jsme rychle sklouzli do koncovky. Toho ti seberu okamžitě. Jo, pozor, ale teďka já chci obsadit ten sloupec. Mně se nechci dělat rošáda, ale já ho stejně neobsadím, on má tady toho střelce. No tak dobře, já ho dám na jako abych toho střelce neblbý, no, jako obsadí ten sloupeček dřív. Dobře, tak já ten král je tam takovej, jako E5 půjdu potom. Zajímavá koncovka, to je sranda. Jako tady je důležité, že jsem střelec, jo, ještě E6. Jo, on jde takhle, jasně, tak já půjdu teďka tak. Mám tu C5, potřebuju zahrát C5, zahrajeme C5 hned a potřebuju zahrát E5, že bychom šli, jo, půjdeme E5. Trošku jakože hrdině kupředu. A idea je věž E8, E4 případně. Tak, to nic není. Rád bych ty věže vyměnil, upřímně, ale řekněte mi jak je mám vyměnit. Tento visí. Koněm tahat nemůžu, takže visí. Jestli půjdu sem, on mi skočí sem. Dobře, tak já tady zahraju sem, to vypadá mysteriózně. A já chci koně někde rozehrát, jo, já potřebuju toho jezdce někde. Tak, on šel sem někde. H5 mi tam snad nemělo vadit, tady nemůžu, tak já půjdu tak. Dám ho na B5 a na C3, jo. Tady, jo, a ještě, když půjdu sem, tak můžu někdy, jo, on půjde asi C3, že? On půjde C3, protože... Ale jako nemusí C3, no uvidíme, co půjde, nebudu se tím trápit. Já chci prostě jít B5, bohužel sem nemůžu věžit, to by mi vysel ten pěšec. Tak, OK, já jdu sem. No, tak kamarád mi dal pěšce. To je dobře, jo, to samozřejmě tleskám, jo, nebo oceňuju, to je velmi hezké od mého soupeře. Tak, tady ten sloupec raději zazdíme. Tak, a teďka... On půjde zpátky tou věží, jo, vidíte, já zase půjdu, ne, nejde, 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 nejde. Dobře, já mám věž E5, ale je trošku problém tady. Král jde jako věž E5, jo, ten jeho střed, jo, to mám ale kůň C7, tak já půjdu... Věž A8, věž E5, kůň C7, věž E7, král D6, sem věží. A mu nechci ale tady pouštět tu věž, no tak. On podle mě to teďka nezahrál dobře. Protože já mu vyměním věž teďka. Já vidíte, jak on zoufale nechce, abych mu měnil věž. Zajímavě zahrál, ne? Jo, to jsem ani neviděl. Já to taky hraju jak ořech. No, OK, to jsem neviděl. To jsem neviděl, že tu věžku normálně, že mi takhle uteče tou věžkou, to jsem neviděl. Tak já potřebuji zahrát tam G5. Aby v tom brání, vidíte sami. Toho koně potom... Já remízu nechci, jo, určitě ne. Jo, mám minutu, no, teď to bude drama. Věž H7 asi půjde, já půjdu věž G6, no. Jo, věž sem nemůže, ten kůň je tu dobrý, no. Na věž C8 půjdu C3, to je jasné, jo, toho pěšce nechci dávat.
Jinak on mi možná napadne toho koně, no ok, to půjdu C3, tak doberu. Dám mu šach určitě, půjdu tak, to chci dobrat. To jsem neviděl vůbec, co C4 šach, no nevadí to snad. Když to doberu, tak můžu dobrat tu, protože na to mám vždycky šach. Jako kůň je svině prostě, jo, co si budeme říkat, kůň je svině. Extrémní svině tady v takovém tempu. A teď mám krytého toho a toho bych, no taky to nebude ještě snadné s tím časem. Jako na výhru bych měl stát, jo, to samozřejmě ano, ale prostě víte, jak to je, že jo. To chci, jo, tak šup, tady chci dát šach, chci brát toho. Tak toho samozřejmě sežeru. A sakra, jak se to vyhrává tady to. Tak ono je totiž super, že on mi nemůže se jako napadnout tu věž, takže já teďka jenom jednoduše prostě polezu ku předu. Jo, toto je samozřejmě už jednoduše vyhrané. Wow, vyhrál jsem. Já se jenom podívám, jak dlouho natáčím. Tak dobře, dáme. Já už jsem to poslední, se přiznám, ale já mu dám ještě odvetu. Můžeme klidně sejmout a... dobře, půjdeme tak. No tak teď už, to chci dobrat koněm, jo, já nechci mít ty blbé pěšce. Však mě rozumíte, já moc nemám rád, když mám blbou pěšcovou strukturu. To je takové úchylné ode mě, jo, ale chápete, jo, no, já mu dávám, ježišmarja, takhle nehrajte, jak to hraju já, ale OK, tak to sežeru. Prostě budeme tady žrát všechno, co se dá. Dámu to sebral, dobře. Tak a mám koně, jo, to jsem spokojený. Jako ne, že stojím nějak skvěle, to vůbec ne, jo, ale chápete, jo, tak dobře, to nechci. Tak, dobře, sloupec si možná půjde C3, ne, H5 jde, dobře, tak já půjdu tak. Možná H4 nevadí, král G2, to je v pohodě úplně. Hra je to vynalézavě. Dobře, já si myslím, že půjdu tak teďka. Teď já dám toho koně, ale je to tato, že bude viset ten pěšec a jako chápete, jo, visí na H5. Já tu dámu pak můžu někde tady ho otravovat trošku. Mám ten... No jako... Jo, on jde, tak jo, to vyměníme. Jo. Méně figur, méně starostí. Dobře, obsadíme ten sloupec. Půjdu takhle. Je to rovná pozice. Může B5, jo. Je to rovná pozice. Ale tak se hraje prostě, no. Bude B5 určitě, to je silný tah. Ještě, aby nestálí teďka v té pozici. Sakra. A tak líd nestojí, ale je to prostě... Je to rovina nějaká. Já můžu trošku otravovat. Může mě trošku otravovat. Jo, když se bere toho, bude viset u té. No, jako tady to věží, to je riskantní lozit, upřímně řečeno. To je riskantní lozit. Tak dobře, to si pokryju, v pohodě. Tak dám H4, jo, tam nemá G5. Tak a pojďme králem. F3 můžu, to je v pohodě. Vpůjde si nám, dám šach. Je to remíza, jako jsem trošku utlačený, ale jo, toto je samozřejmě remíza, jo. Tady nemusím mít vůbec obavy. Vlítnu tady k tou věžkou. Dobře, tak to seberu. Budu ho upgebovat. To bych rád sebral.
Tady ho můžu upgebovat, můžu sem běží. A jo, moje idea, jako ten král je blízko toho pěšce, takže já tady nic nerisku. Jako myslím, hlediska toho, jo, vidíte, on jde už tam. No pozor, ale to zase můžu tam, on půjde sem, já půjdu sem. No dám mu šák, ať zaleze sem. A pak poutíkám, dodám tímto pěšcem. Je on jde sem, aha, to udělal chytře. Dobře, jdeme ku předu. No, balenějšího pěšce prostě. Pozor, jo, trošku se nám to změnilo teďka, ty role, pozor, jo. Teďka možná knák G4 má jít. No a já půjdu C5, no, kamaráde. Pěšcovku pro se, pardon, prohraje, jo, já nechci mluvit prostě. Ne, neprohraje, jo, on je tam stejně, jo, já jsem měl jít asi král F4. On to může vzít teďka. Nevzal to, dobře. No jo, a tak co mám dělat? Král F4 jsem. No může Vc6, Vc6, král C6, sem, to je remíza. Ale já nevím, co mám dělat teďka. Dobře, když mi dává tu šanci kamarád. Jako bacha, co taky umí ty koncovky, jakž takž. Jakž takž. Kamaráde, jak ti tady sežeru tyto dva bubáky, tyto dva chrobáky, tak to bude trošku problém, just, ne? No tak dobře, to si sežeru. To bych taky prosil. Toto krák ještě je blbost úplná. Ano, dobrý, stalo se. Stalo se jednou o Vánocích. No, dívejte, ne, už ne. Já, jak jsem vyhrál tu partii, dívejte se na to, no to je neuvěřitelné, že jo, toto je neuvěřitelné, hraju to jak ocas, jak úplnej ocas, jako prostě ocas číslo jedna, všech ocasů, no ale tak prostě, hol, vidíte to, no tak ještě tu rychlost nějakou mám, ku podivu, sám se tomu divím. No a vidíte, ty koncovky někdy jsou zákeřné, ale on to měl vzít na C6, jo, jenom tady se podívejte, jo, tady prostě třeba tento moment, anebo jsem úplně už tupý teďka, no snad nejsem, jo, jako chápete, jo, že prostě já se tady nějak nemám jak teleportovat, já musím sem a toto je prostě remíza. Jo, tak, jo. Ještě abych to neprojel, ale ne. Remíza, jo. Ale samozřejmě tady můžu zahrát G4 a tak dále, takže to on měl, no a tady já jsem samozřejmě měl hned zahrát, ale no teď to vlastně nemůžu. No to je jedno, jo, jakože teďka mám zahrát hned teďka tento šach, jo, určitě hned a hned jít, ale kuž, hned jít věž G5, protože má věž bere, věž G6, no a pak ta koncovka, jak jsme viděli, je těžká pro něho, protože má krále daleko a ti pěšci tam visí. Tak, takže dneska jsme měli takové mrzkon, napište, jak se vám líbilo tady na Českou, já jsem to teda užil, není to samozřejmě moje tempa, ne, není to moje tempo, není to moje parketa, ale tak někdy taky je třeba si takhle zablicat a trošku se pobavit. Já vám teda děkuji za pozornost, těším se na vaše komentáře, no a brzy naslyšenou. Hezký den vám přeji.